Jestli řeknete, že to není demokracie, tak myslím, že ta debata skoro nemá úplně smysl. Tak odpovím ano, ale budu si přitom připadat dost znásilňová. To bych nerad. Já se taky směju, když mě prostě Benda nebo Drobil říká, že jsou poslední hrází před příchodem komunistů, no tak to mě trhá srdce samozřejmě. Jo? Pojďme zmínit režim. Takže zmíníme demokracii. Já když mluvím o režimu, o tomto režimu, opravdu nechutném režimu, tak mluvím o Nečasově režimu. Jako přestat šířit tu beznaději. Tak nezlobte se, daleko větší hrozba je, že se lže tím, že nezmění nic. I policisté, když se s nimi bavíte, mimo záznam, tak vám přiznávají, že to je poprvé, kdy mohou vyšetřovat, koho chtějí. A nikdo jim to nezastaví. Já myslím, že v tomhle konkrétním případě je problém, že to rozhodnutí se děje bez demokratické legitimity. Tak bych řekl, ty šetříš, že ty škrtáš, ty jsi lhal, i hned odstup, protože jsi sliboval něco jiného, mě to prostě nejde. No ale my, protože máme tu moc, tak jako stará Blažková si to takhle rozhodne, protože tady už sedíme a ještě rok a půl tady sedět budeme. Ne, právě že naopak, já jsem velký optimista, jenom bych to nerad komplikoval. Komunisti, no možná by to s váma šlo, ale musíte se ještě snažit. A ty jsem se nic říkal Michal přesvědčit, takže už si těším. Skvělý prezident. Jedna dobrá zpráva tady je teď úplně na bílé dni. Nebude to tak strašné jak teď. Ať se stane cokoliv, tak se stane.